Hezké dopoledne, milí uchazeči o naše studium, hezké dopoledne, vážení představitelé fakulty, hezké dopoledne, milí studenti, kteří pomáháte připravit první přednášku. Vítejte na FIM. V této přednášce se dozvíte nejdůležitější informace, které souvisí se studiem na vysoké škole. Možná, že zjistíte, na co se můžete těšit a zároveň také, čeho se také můžete bát. To hlavně pan proděkan pro studium vám řekne. Na začátku bych vám představila představitele fakulty, kteří promluví na dnešní přednášce, a to paní docentka doktorka Petra Poulová, PhD, je statutární zástupkyní děkana a proděkanka pro zahraniční styky. A protože ona je velice zaměstnána, tak poprosí, aby měla na začátku hned první slovo. Takže já teď představím ostatní a pak jí hned předáme slovo. Dále pan proděkan pro studijní záležitosti, pan magistr Tomáš Kozel, PhD, paní magistra Zuzana Pešáková, která je vedoucí studijního oddělení, slečna inženýrka Iveta Izáková, která vám představí, řekla bych, velmi navštěvovanou problematiku, a to je rozvrh, pan doktor Pavel Pražák, který je předsedou akademického senátu na Fakultě informatiky a managementu a řekne vám, jak můžete také v tomto senátu fakultu zastupovat. Za univerzitní knihovnu promluví slečna magistra Petra Lukešová a útvar informačních systémů vám představí pan inženýr Jiří Červený. Zároveň tu mám studenty Fakulty informatiky a managementu a zástupce organizací, a protože je jich bezmála 20, tak já poprosím, aby všichni vstali, uklonili se vám, abyste věděli, že k vám promluví. Děkuji, oni nevstali všichni. A na začátek si jenom zeptám, kdo z vás jste navštívil online kurz První kroky na FIM? Zvedněte ruku. Tak, je to asi třetina z vás, takže na začátku se s tímto kurzem také seznámíte. Já poprosím tedy paní docentku Poulovou, proděkanku pro zahraniční styky a statutární zástupkyni děkana, aby k vám promluvila. Takže dobré ráno, já děkuji paní doktorce Věře Strnadové za slovo, děkuji za organizaci celé téhleté akce, protože tohle je jedna z mála příležitostí, kdy se takhle všichni máme příležitost vidět. Další okamžik bude slavnostní imatrikulace, ta vás bude čekat v polovině října a potom, pokud budete plnit všechno to, co vám tady kolegové vysvětlí, s čím se budete potkávat v následujících 3 letech, tak se tady setkáme takhle všichni ještě jednou, a to u slavnostní bakalářské sponze. A pokud budete dobře studovat, tak ještě potom znova u inženýrské promoce. Já vám jenom na začátek velmi stručně popřeju, aby se vám na fakultě líbilo. Gratulace, jste určitě už přijímali doma od kamarádů, že se vám podařilo dostat na vysokou školu. Vybrali jste si dobrou vysokou školu, vybrali jste si dobrou fakultu. Dnes se dovíte o spoustě povinností, které vás budou čekat na cestě k tomu vysněnému titulu. A já jenom na úplný začátek, protože hned po mně dostane slovo pan doktor Kozel, který je proděkan pro studium, a to znamená, on bude ten, který vám bude částečně usnadňovat tu cestu k titulu, pokud budete studovat přesně tak, jak máte. A občas tam budou nějaké překážky, které klade studijní řád, takže v tom případě budete muset řešit s panem proděkanem a to už není dobré, to už tu cestu komplikuje. Ale abyste viděli, co ještě kromě studia, kterému se tady budeme zbytek naší řady věnovat, co vás čeká, tak vás pozvu na začátku října na takový den, který se jmenuje Modrá fakulta, až uvidíte všude možně vývězky. Přijďte se podívat na Modrou fakultu, protože to je další možnost další věc, která vás potká ve vysokoškolském životě, nejen studium, to je určitě to nejdůležitější, ale studovat můžete nejen tady u nás v Hradci, ale můžete jít třeba na půl roku studovat na Tchaj-wan, nebo do Ameriky, nebo do Finska. Takže pokud budete chtět podobné možnosti využít, tak musíte velmi dobře studovat, mít co nejlepší studijní výsledky,
to jsme pořád u té cestě, aby jsme se tady za 3 roky viděli a kromě toho musíte být také aktivní. Takže to jsou potom další možnosti, se kterými se můžete ve vašem studiu setkat. A já už nebudu zdržovat, protože řečníků je hrozně moc a dovolím si předat slovo rovnou panu doktoru Tomáši Kozlovi, proděkanovi pro studium. Tak já děkuji za slovo. Nevím, jestli paní doktorka nechtěla ještě něco mezi tím říct. Nevadí, my umíme improvizovat, takže máte slovo. Já taky umím improvizovat. Já jsem si připravil asi 20-minutový pozitivní projev, který vás má motivovat k tomu, abyste úspěšně vstoupili do toho studia, ale jak jsem se už podruhé dozvěděl, tak spíš bych měl strašit. Tak já to zkrátím a zkusím to doplnit o nějaké stresující záležitosti. Tak, moje funkce na fakultě je starat se o vás a nebudu se starat sám, je k tomu tým spousty lidí, studijní oddělení, tady vidíte studenty a paní doktorku Strnadovou, kteří vám budou také pomáhat, čili je tu spousta lidí připravených k tomu, aby vám pomáhali na cestě tím studiem. Jak jste slyšeli, tak to studium, když probíhá dobře, tak má docela pěkné výsledky ve formě diplomu, titulu a podobně. Když probíhá hůř, tak pak se potkáte buď se mnou, v tom horším případě, nebo s pracovnicemi studijního oddělení, což je mnohem příjemnější, než potkat mě. Já řeším až takové závažnější problémy, které vyplývají z porušení předpisů, které tady na fakultě máme. Určitě si pamatujete, že na střední základní škole byl nějaký školní řád, který nikdo nestudoval, ale všichni se podle něj měli řídit. Tady je to úplně stejně, akorát ten řád je mnohonásobně delší. K tomu jsou pak ještě nějaké další předpisy, výnosy děkana, výnosy rektora a tak dále a tak dále. Já bych doporučil, zkuste si najít nějaký čas, jenom krátce kouknout do studijního řádu, abyste viděli, co se po vás bude chtít. Já z toho vypíchnu takové nejdůležitější věci a to je, že každý rok budete muset splnit nějaký počet kreditů. Ty kredity, to jsou takové body, které vás odměňují za to, že jste splnili předměty. Každý rok budete muset nazbírat 40 kreditů v prezenční formě, v kombinované formě to je individuální, na každý rok je to nastaveno nějakým způsobem. Když ty kredity nepozbíráte, tak vám může být ukončeno studium. Takže to je taková první překážka, musíte se pilně učit. Vy tady zažijete spoustu svobody, spoustu zábavy, ale nesmíte přitom zapomenout na to studovat, zapomenout na to, proč tady jste. No a pak už řeknu jenom druhé takové nebezpečí, které vás může potkat, i když budete plnit ty kredity, jak máte, nebo plus minus, tak jak máte. Vysokoškolský zákon zatím stanovuje, že vaše vzdělání je bezplatné, pokud studujete v době, která je pro ten daný studijní program určena, plus maximálně 1 rok navíc. Takže většina z vás tady jsou bakaláři, popřípadě navazující studenti. Ti bakaláři mají studovat 3 roky, stát vám dá 4 roky zdarma. Kdybyste ty 4 roky překročili, tak začnete platit poplatek za překročení standardní doby studia o více než 1 rok. To může být poměrně slušná částka, dosahující až skoro 50 000 v některých oborech, takže na to velký pozor, snažte se studovat tak, abyste tuto dobu nepřekročili. Do té doby se započítávají i vaše neúspěšná předchozí studia. Pokud jste někde už studovali, máte někde odstudovaný rok, 2, tak to se vám k tomu přičítá. Čili může se vám stát, že třeba i po roce nebo po 2 tady budete muset začít platit. Snažte se tedy studovat pilně, rychle, abyste nic neplatili a abyste všichni dostudovali tak, jak máte. Takže tolik to strašení ode mě, zbylých 15 minut si odpustím a předám slovo dál. Samozřejmě pokud budete mít dotazy, tak pak na konci tomu bude věnována sekce samostatná. Ano, já děkuji. Myslím si, že zaslouží ten krátký výstižný projev potlesk. A poprosila bych, aby dneska všichni, kteří budou mluvit, tak se nechali řídit tímto krátkým projevem, který měla paní proděkanka a pan proděkan, protože když by byl příliš dlouhý, tak já si dovolím do něj vstoupit a zkrátit ho. Aby zase jsme si řekli něco, co vám pomůže, tak chci zmínit, že veškeré informace, které dneska uslyšíte, tak najdete v online produktu kurzu, který se nazývá První kroky na film, na který jsem se na začátku ptala. A my ten kurz vyvíjíme se studenty pro vás, abyste v něm nalezli v tom dnešním informačním čase
ty nejdůležitější informace, které potřebujete ke studiu. A já jsem poprosila své 2 studentky, Pavlínu Šimunkovou a Lucii Kuncovou, které vám vysvětlí graf, který vidíte před sebou. Je to diagram z loňského roku, který jsme na základě SWOT analýzy vytvořili a zjistili jsme, které sekce jsou nejvíce navštěvovány. A vy už se můžete nechat inspirovat, aby to, co budete hledat, tak jste věděli, v jaké sekci nalézt. Zároveň na závěr dnešní přednášky bude mít každý z vás možnost se na cokoliv zeptat našich představitelů, eventuálně studentů. Takže pokud už teď vám běží hlavou nějaká otázka, na kterou nedostanete odpověď, tak neváhejte si ji schovat na ten úplný závěr, kdy uděláme diskuzní fórum. Tak poprosím své 2 studentky, aby vám představili kurz. Takže ahoj, já jsem Pavlína a ráda bych vám představila kurz První kroky na FIM. Jestli si můžeme otevřít na internetu odkaz na něj, aby jsme ho všichni viděli. Takže tohle je náš kurz První kroky na FIM. Je určen pro uchazeče fakulty informatiky a managementu a naleznete zde všechny důležité informace, které jsou potřeba ke studiu na naší fakultě. Kurz je vyvíjen od roku 2007 a je spravován pouze studenty Fakulty informatiky a managementu pod vedením paní doktorky Strnadové. Já osobně se na kurzu podílím od mého vstupu na školu, tedy od roku 2008, kdy mě v prvním ročníku velmi zaujala tato hlavní myšlenka tohoto kurzu a spolupráce s paní doktorkou Strnadovou. Každý rok probíhá analýza tohoto kurzu, na základě níž my kurz aktualizujeme, přidáváme nové sekce. Od roku 2008 byl změněn kompletně design kurzu a také byly přidány tedy nové sekce. Na základě této analýzy bych vám ráda ukázala graf, na němž uvidíte teda návštěvnost jednotlivých sekcí. Zde vidíte, že nejvíce navštěvované sekce jsou studium, ISIT a rozvrh. Pro nové studenty jsou nejzajímavější. A teď bych předala slovo své kolegyni Lucce, která vám představí SWOT analýzu. Takže ahoj, já jsem Lucka a já vám teď představím SWOT analýzu prvních kroků na FIM, které pro vás neustále vylepšujeme. SWOT analýza to je vlastně jakoby najdeme tam silné, slabé stránky, také příležitosti a hrozby. Můžu s radostí říct, že těch silných stránek tam je převaha, což je také dobrým výsledkem našeho úsilí. Mezi ty silné stránky samozřejmě patří, že ty stránky jsou stručné, jsou tedy dobrá, je tam orientace, mají přátelský přístup, což je samozřejmě dobré pro vás, abyste se naší školy nezalekli, protože nás se nemusíte bát, my nejsme vůbec zlí, proto jsme dneska tady, abychom vám tady řekli nejdůležitější informace, abychom vám řekli naše postřehy a naše asi zkušenosti, které jsme tu zatím zažili. Jinak mezi silné stránky také patří, že tam jsou videa a různé flashové animace, což také určitě zlepší a je to jednodušší orientace na naší škole. Jinak tu najdete také postřehy starších studentů, což je taky hodně dobré. Já vám třeba například povím moji zkušenost s našimi čipovými schránkami, kam si můžete ukládat svoje věci. Je dobré si tam ty věci nenechávat, protože odpolední hodina, vždycky večer v určitou hodinu se vždycky všechny otevřou, takže byste tam druhý den nemuseli nalézt ty věci, anebo by vám to zabralo pár hezkých minut, než byste je třeba našli. Jinak samozřejmě je taky známo, že spousta škol se snaží naše stránky napodobit, ale já si troufám říct, že s naším sehraným týmem budou dlouho naše stránky ty nej a určitě se nedáme. Jinak bych ještě chtěla říct, že na naší škole se nemusíte studovat bát vůbec, protože je to zábava a když to zvládneme my, tak to zvládnete i vy. Děkuju. Když se podíváte na slabé stránky, tak tam je napsána i absence diskusního fóra, tak to už je vytvořeno, máme Facebook a o tom se dneska také dozvíte. Já bych pokračovala dál v programu a poprosila bych paní magistru Zuzanu Pešákovou, která vám řekne to podstatné za studijní oddělení. Dobrý den. Já bych si naplno vzala tuhletu brožurku, kterou všichni dostanete u zápisu.
kde kromě studijních plánů máte seznam všech vyučujících, jejich zkratky a máte tady taky harmonogram akademického roku, který je pro vás velice důležitý, kde jsou všechny nejdůležitější termíny, které musíte si hlídat, dodržovat. Já bych připomněla jeden z nich, 18. října je slavnostní imatrikulace, to znamená, že byste se měli zúčastnit, budete rozděleni do 4 skupin, který obor, do které skupiny to bude uvedeno na webu asi týden před začátkem té imatrikulace. Takže po 18.10. si nechat volný čas. Pak bych připomněla ještě jeden důležitý termín, kdy v červnu od 1. června do 30. června si vlastně budete dělat seznam předmětů už na další akademický rok do informačního systému, kterému říkáme IZIT. Studenti na to často zapomínají. Čím lépe a přesněji to uděláte, tím lepší budete mít potom rozvrh na ten další akademický rok. Ze studijního řádu bych připomněla asi takovou nejdůležitější věc. Vy studujete předměty a každý ten předmět si můžete zapsat ve 2 akademických rocích. Pokud se vám ho nepodaří v těch 2 akademických rocích splnit, je vám studium ukončeno. Předmět je zakončen buď to jenom zápočtem, nebo zápočtem a zkouškou, nebo jenom zkouškou. Pokud ho celý splníte, získáváte kredity. Pokud je předmět zakončen například zápočtem a zkouškou, vy splníte v akademickém roce pouze zápočet, zkoušku se vám nepodaří, do toho 31. srpna splnit, to je vlastně poslední den vždycky akademického roku. Potom si předmět musíte zapsat ještě jednou, třeba v tom dalším nebo až v tom dalším akademickém roce, to záleží na vás. Uznání toho zápočtu získaného není automatické, musíte se domluvit zase s vyučujícím na ten další rok, jestli vám ho uzná, nebo musíte znovu absolvovat zápočet a zase absolvovat teda potom znova tu zkoušku. Potom už ji teda musíte udělat, jinak by vám bylo studium ukončeno. Na zkoušku máte v podstatě řádný termín a 2 opravné termíny v tom akademickém roce. Pokud předmět teda splníte, získáváte kredity, jak říkal pan proděkan, ty kredity se sčítají od začátku roku, je určen postupový počet k zápisu dalšího roku studia. Teď na první ročník jste byli pozváni, nebo jste pozváni k zápisu podle oboru na jeden den, vždycky jeden obor a forma studia. Do vyšších ročníků se potom budete zapisovat už individuálně, budete si vlastně termín zápisu volit a podmínky k zápisu budou už na webu v květnu, takže v květnu budete vidět, kdy asi budete moci si přijít zapsat do dalšího roku studia. Indexy se neodezdávají po ročnících, čili vy si je necháváte a hlídáte si, abyste tam měli všechny zápisy o splnění. Připomněla bych, pokud vám něco nebude jasné ze studijního řádu nebo z výnosu děkana, zastavte se na studijním oddělení, raději se nás zeptejte, máme tam úřední hodiny, pondělí, středa, 8 až 10 hodin, úterý, čtvrtek, 13 až 15, takže raději si to nechte vysvětlit, než by došlo k nějakému nedorozumění. Připomněla bych ještě, že pokud třeba budete chtět přerušit studium, přestanete být studenty, tak všechny tyhle ty věci, kdy vlastně měníte statut studenta, stáváte se nestudentem, je třeba hlásit na pojišťovnu a je to ze zákona povinnost studenta. Student by si toto všechno měl hlídat. Vždycky by to mělo být do těch 8 dnů. Kromě úředních hodin, kdy s náma můžete mluvit osobně, máme na webu i takzvané zprávy studijního oddělení, jsou tam i zprávy kateder, takže je potřeba, aby se to všechno si tohle hlídali, sledovali, protože nikdo vám to nebude tak nějak říkat extra. Ty nejdůležitější informace budou u studijního oddělení na nástěnkách vyvěšeny, ale prostě musíte si ty informace sledovat. Základ je ten harmonogram, tam jsou ty nejdůležitější termíny, ale potom ještě jsou další v těch výnosech děkana a ve studijním a zkušebním řádu. Takže já myslím asi, že budu končit. Pokud byste měli nějaký dotaz, tak potom na závěr. Děkuji. Následuje takový předěl, taková zajímavost. Paní proděkanka mluvila o zahraničních výjezdech, které také mnozí z vás možná budou absolvovat. A já jsem poprosila studentku Šárku Křížkovou,
která je také mimo jiné mezinárodní reprezentantkou v badmintonu a ona absolvovala stáž na Tajvanu a ukáže vám svoji prezentaci. Takže ahoj, já jsem Šárka a jak už tady bylo řečeno, máte hodně povinností, musíte studovat, ale máte taky uměrně k tomu hodně příležitostí a já jsem vlastně jednu z nich využila a jela jsem studovat vlastně na půl roku na Tajvan. Je to skvělá příležitost, vlastně půl roku v jiné zemi, konkrétně v Asii, právě na Tajvanu. Takže teďka už blíže vlastně k mojí prezentaci. Takže můžete studovat v 5 městech, v Taipei, v Hualienu, v Kaohsiungu, v Tainanu a v Luihu Township. Kdyby někdo měl problém, kde tyto města leží, tak jsou zakroužkována černě. A ten pobyt je na 5 měsíců, ale hodně studentů si ho prodlužuje, buď tam jede třeba o měsíc dřív, nebo tam také 2 měsíce zůstává potom a poznává Asii. A nejenom Asii, ale třeba slyšela jsem o kamarádech, kteří jeli i na Nový Zéland. Dokonce kamarádi z Francie, kteří tam s námi studovali, tak si tento pobyt prodloužili a plánují z 5 měsíců udělat 3 roky a najít si tam i nějakou práci a vystudovat magistra. Takže nejedná se jenom o těch 5 měsíců, máte šanci si to prodloužit. Takže teďka k mému studiu. Studovala jsem v Taipei. Je to univerzita hlavně jakoby přírodovědná a technická. Je to jedna z nejlepších univerzit na Tajvanu a je to první technická univerzita na Tajvanu, takže spíše doporučuji těm lidem, kteří se rozhodli jít studovat informační management nebo aplikovanou informatiku. Ale je tam mnoho oborů, nejenom ty technické obory, ale různé obory, které se hodí k managementu. Já konkrétně jsem studovala Applied for Languages, což je obor, který si vybírá nejvíce studentů zahraničních, protože ta angličtina tam není tolik těžká, je tam velký výběr předmětů v angličtině a na tomto oboru se seznámíte nejenom vlastně s Tajvanci, ale i s hodně zahraničními studenty. A já jsem studovala konkrétně 4 předměty, včetně čínštiny, takže máte i hodně času poznávání Tajvanu a okolí. A kromě těchto 4 předmětů jsem studovala i jakoby tělocvik, no, protože hraju badminton závodně, takže jsem si zapsala i nějaké sportovní aktivity, které vlastně tato univerzita nabízí. Kromě vlastně biliáru, buddhistických rituálních tanců jsem si tam dala i normální sport, jako byl volejbal. Takže se nemusíte obávat, že byste se tam v průběhu týdne nudili, máte šanci dělat jakýkoliv sport vás napadne. I golf se tam hrál, co vím. Takže teďka, jak vlastně ten život tam vypadal během těch 5 měsíců. Takže tady na tom obrázku vidíte naši kolej, tak vzhledem k tomu, že doma mám svůj vlastní pokoj, tak život na 3 metrech čtverečných byl pro mě zpočátku velice náročný, ještě s dalšími 4 spolužačkami, s Češkou, která je odsaď z univerzity, s Tajvankou, s Indonézankou a Španělkou, takže naše kolej byla mnohonárodnostní a i ta Indonézanka, která vlastně byla věřící, tak s námi neměla žádný problém a my jsme se vlastně i seznámili se její kulturou a když jsme se občas ráno vraceli z nějaké party a ona se modlila, tak pak říkala, že to byl pro ní neuvěřitelný zážitek, že vlastně tohle by se jí v Indonésii v životě nestalo a zase nám by se asi to taky tady nikde nestalo. Takže to jsou vlastně moje spolubydlící 2, ta Češka a Španělka a to zrovna se chystáme na jednu z mnoha party, které jsme tam absolvovali, protože bydlíte v centru města, všude máte blízko a hlavně oproti Hradci Taipei je 2milionové město a na tom životě je to opravdu znát. Takže potom jakoby se vrátíte zpátky do Hradce a Hradec vám bude připadat až moc poklidný. I Praha teda musím uznat. Takže a jak vlastně vypadala naše třída, tak to vypadala naše třída, sedí se po jednom a technické vybavení je na velmi velké úrovni, což ale nemusím asi ani zdůrazňovat, protože Tajvan patří teďka k počítačovým velmocím, vyrábí se tam, nebo prodává se tam
jednat hodně elektronik, třeba Asus, Acer, notebooky, takže kdo by i si chtěl koupit nějaký notebook nebo elektroniku, tak 100% minimálně týden tomu tam může věnovat, protože je opravdu z čeho vybírat. Teďka bych vám představila ráda své spolužáky z jedné své hodiny, to jsou moji spolužáci. Na této hodině jsem byla s Tajvanci, s Indonézanci, s Vietnamci a s Jordánci. Všichni byli milí, se všemi vlastně jsem měla, nebo takhle, všechny mám v přátelích na Facebooku a vlastně mnoho z nich mě zvalo i na svoji svatbu, protože tam u nich je známo, že se vdávají nebo žení ve 23, takže minimálně 4 z nich na obrázku se teďka vlastně v létě ženili nebo vdávali a tak polovička z nich už byla vdaná nebo ženatá. Takže to je takové, trochu vás to překvapí a dokonce jedna měla dítě. Takže to je jako trochu zvláštní, ale zvykla jsem si. Takže vlastně jakoby mimo tu školu jsme mohli dělat, takže já jako sportovkyně jsem samozřejmě chodila hrát badminton nadále, pokračovala jsem se, zapsala jsem se do jednoho místního klubu a dokonce jsem i absolvovala jeden turnaj a byli jsme druhý a ten pohár, co mám v ruce, jsem dostala a přivezla jsem si ho i domů. Takže můžete vlastně tam dělat cokoliv, Tajvanci jsou v tomto otevření, nemají problém přijmout cizince mezi sebe a jsou hrozně rádi. Také můžete kdykoliv vyrazit do ulic, ať už to je ve dne nebo v noci. Tajvan je prostě multikulturní město, 2 miliony lidí, takže jak ve dne, tak v noci tam neustále potkáváte lidi a klidně i můžete vyrazit ve 3 ráno, nemusíte se bát. I třeba jako sami 2 holky jsme bez problémů vyrazili. Je to o hodně bezpečnější město než Hradec nebo Praha, ač je to teda v Asii. Takže kromě jakoby studia, zábavy, co budete mít, tak budete 100% také cestovat, což je asi jedna z věcí, proč na tento studijní pobyt se jezdí. Tajvan je známý svou nádhernou přírodou, jak vidíte na obrázku. Dále je znám svými chrámy. A ještě poslední věc, ať pojedete kamkoliv do města, tak všude uvidíte Chiang Kai-shek, něco, třeba muzeum nebo nějakou koncertní síň, protože to je zakladatel Tajvanu a sami Tajvanci si ho velice váží, takže své chrámy, budovy pojmenují vždycky Chiang Kai-shek, něco. Kromě Tajvanu budete cestovat i po Asii, nebo my jsme cestovali, ale myslím si, že letenky, které většinou vycházely do 7 000, až jste se rozhodli jet kamkoliv po Asii, tak to je velice příjemná cena a výlety, které byste si odsaď nemohli dovolit, tak tam bez problémů 2-3 zvládnete, takže můžete jet třeba do Číny. Tam jenom doporučuji, abyste tu čínštinu moc neflákali, protože se to hodí. V Číně moc lidí anglicky neumí a jak je známo, Čína není moc otevřená země, takže když promluvíte čínsky, tak se to hodí, ať už umíte jaký aspoň něco, protože třeba nám ujel vlak v Pekingu a byli jsme tam zrovna, když bylo 1. května, což znamená, že tam slaví svátek práce a asi si to dokážete představit. Je to komunistická země, takže tam to slaví v ulicích, lidé cestují a když cestuje 10 milionů, je to přece jenom něco jiného, než když cestuje 1 miliarda lidí. Takže jak nám ujel vlak, tak jsme se nemohli dostat do dalšího města, museli jsme 2 dny schánět letenku, protože vlak už byl vyprodaný na další měsíc. Takže a čínština se hodila, používali jsme i Google Translator, protože angličtinu tam v Pekingu jsme potkali asi 2 lidi, co tam uměli anglicky na takové úrovni, aby nám aspoň porozuměli, kam se chceme dostat. Potom vlastně kromě Číny jsme byli v Kuala Lumpur, anebo jsme byli i v nádherných plážích v Malajsii, ale samozřejmě je to jenom na vás, jak si to naplánujete. Můžete cestovat během školy, což jsou takové ty výlety na 3 na 4 dny, kdy nemáte školu, nebo potom, až dokončíte studium, tak se na zpáteční cestě do Čech můžete vydat
přes nějaké zajímavé město, nebo jako ty Francouzi, jak už jsem zmínila na začátku, si prodloužili svoje studium a můžete poznávat Tchaj-wan a Asii po další 3 roky, dokud budete studovat. Takže vlastně, jak se přihlásit na tuhle skvělou akci, tak asi prvním krokem je přes ISIT, to je náš systém, který tady bude dále vysvětlen. Přihlásit se můžete vlastně už podle mě od září, ale až někdy do října. Teda jedna velká nevýhoda je, že se nemůžete přihlásit už letos, ale je to až jakoby od studentů 2. ročníku. Vlastně výběr těch studentů je prováděn podle studijních výsledků, takže se vám vyplatí minimálně v 1. ročníku velmi dobře studovat a potom v 2. ročníku odjet. A potom 3. ročník nějak dokončit. A ještě doporučuji, protože máme různé počty kreditů na každý předmět a ten vlastně výběr je prováděn podle váženého průměru, takže je lepší mít třeba 1 z více kreditového předmětu než 1 z méně kreditového předmětu. Takže doporučuji na matematiku se velmi dobře učit a mít z nich 2 jedničky, jako jsem to měla já, a potom už máte vlastně polovinu úspěchu, abyste byli přijati. A teďka vlastně, kdo by ještě nebyl přesvědčený o tom, že je to fakt skvělá akce, na kterou je dobrý ten rok vlastně se učit a potom se přihlásit a jet, tak to tak nějak shrnuju. Je to vlastně 5měsíční pobyt a žijete úplně jiný život. Máte kolej, můžete tam přijít, odejít, kdy chcete. Bydlíte v centru města, taxíky jsou za hubičku, jak se říká, takže s tím to není problém. Poznáte mnoho nových lidí, nejenom Tajvanců, ale studuje tam mnoho zahraničních studentů, hlavně z Indonésie a Vietnamu, takže můžete být pozváni i na tu svatbu, jak jsem říkala, a je to neuvěřitelná zkušenost, teda je na nějakou akci, kterou právě pořádají ty noví kamarádi, nebo i ty kamarádi za vámi přijedou do Čech a prostě je to super. A potom vlastně můžete lépe cestovat do jiných zemí a objedete o hodně víc, než kdybyste byli tady v Čechách, protože vás to stojí za prvé méně peněz a za druhé máte i o hodně víc času, než kdybyste měli tady. A když si říkáte, když už jste jednou v té Asii, tak přece jenom nepojedu do jednoho místa, ale třeba do 2 nebo do 3. A dále takovou poslední výhodou, předměty studované na univerzitě jsou uznány a kredity započteny a jakoby dostanete ještě 30 kreditů navíc za zahraniční stáž a minimum vlastně postup do dalšího ročníku je 40 kreditů, takže třeba u mě já jsem dostala 30 kreditů za zahraniční stáž a dále jsem tam studovala ty 4 předměty a za to jsem dostala 9 kreditů, takže jakoby mám dohromady 39 kreditů. Takže mě už jakoby si stačilo zapsat už 1 předmět, ale to nedoporučuji. Doporučuji splnit všechny předměty, které máte povinné na tento rok, protože potom byste v dalším roce toho měli hodně co dohánět. Ale kdyby náhodou někdo, takže bez problémů projde do dalšího ročníku, nemusíte se bát. Takže pokud máte nějaké dotazy, takže až na konci jakoby této přednášky, nebo potom se můžete podívat na webovou stránku, a popřípadně mi můžete napsat i na e-mail, kdyby nějaký konkrétní. Takže děkuji vám za pozornost a doufám, že někteří z vás pojedou. A ještě než Šárka úplně skončí, tak já ji poprosím, aby vás pozdravila v čínštině. Ni hao. Jiná Šárka měla ode mě speciální dovolení mít delší prezentaci a ostatní už opět poprosím o velice stručnou a krátkou. Takže pokračujeme. Problematická záležitost na vysoké škole je tvorba rozvrhu. My máme v kurzu, který děvčata představili, flashové animace, jak si ten rozvrh vytvořit. Doporučuji, abyste se na ně podívali. Nicméně pan proděkán pro studium vždycky říká, že to je veliký boj si vytvářet rozvrh. Takže slečná inženýrka Iveta Jizáková vám řekne podrobnosti.
Dobrý den. Já budu teda velmi stručná, protože na stránkách První kroky na FIM máte krásné animace a uvidíte přesně, jak se rozvrh tvoří. Takže jenom bych vás poprosila. Tak, mrkneme se na takovej předběžný návrh rozvrhu. Nemusíte se děsit toho, že všechno, co tady vidíte, musíte studovat. Nemusíte. Od každého předmětu si vždycky vyberete jednu přednášku a jedno cvičení, takže ten váš rozvrh nakonec bude velmi stručný. Jak na to je právě v těch animacích v kurzu. A když se vrátíme zpátky, je tady, prosím vás, někdo, kdo se zapisuje do kombinované formy studia? Bude dálkař? Výborně. Takže vám ukážu, jak vypadá váš rozvrh. Ten je ještě jednodušší. Dole na té stránce najdete excelovský soubor, kde si vyberete příslušnou kartu, která se vás týká. Takže když zkusíme, tohle je zrovna aplikovaná informatika první ročník. Vlevo uvidíte přesné termíny, vpravo vidíte, který předmět se koná. Jsou to vždycky setkání 6hodinová, každý konkrétní den. Nemusíte si nic vybírat. Takhle, jak to je navrženo, tak prostě přijdete na výuku. Takže já vás poprosím, abyste si to v klidu prostudovali, klidně doma. Pokud máte už teď nějaký dotaz, na konci ho zodpovím. Pokud ne, můžete se zeptat u zápisu. Stručně, jasně, ostatní informace máte v kurzu, anebo neváhejte zeptat se na závěr naší přednášky. O stejnou stručnost a jasnost poprosím pana doktora Pavla Pržáka, který ještě si k ruce prý vzal dneska slečnu Alenu Vejsadovou. Prosím. Tak, dobrý den. Dovolte, abych vás přivítal za akademickou obec Fakulty informatiky a managementu, jejíž jsem reprezentantem. Nejdřív bych asi měl objasnit, co to vůbec ten akademický senát je. Tak ta vaše představa by mohla vycházet z následujícího modelu. V České republice máme čas od času nějaké volby, volíme si parlament. Ten parlament potom volí vládu na základě jakési většiny, která se tam vytvoří, a kromě toho také volí prezidenta. Akademický senát je, co se dá s tímto modelem srovnat. Zápisem do prvního ročníku se stanete studenty Fakulty informatiky a managementu a v podstatě se formálně stanete i členy akademické obce. Od té doby máte právo vybírat své zástupce do akademického senátu a ti potom vybírají management naší fakulty. Tento rok je specifický tím, nebo tento akademický rok bude specifický tím, že bude akademickým senátem vybírán a volen nový děkan na jaře příštího roku. Poté, co samozřejmě je zvolen ten management, tak akademický senát v podstatě spolupracuje s vedením fakulty, schvaluje různé dokumenty. Studijní proděkan zmiňoval studijní a zkušební řád. To je dokument, který prošel akademickým senátem a podíleli jsme se na přípravě některých jeho formulacích. Já již dále nebudu mluvit, jistou představu jste si snad udělali, a protože v tom akademickém senátu nejsou pouze akademici, to znamená učitelé, jsou tam také zástupci studentů, tak jedna z těch zástupců studentů, Alenka Vejsadová, je zde přítomná, je to místopředsedkyně akademického senátu za studentskou komoru a ona vám o některých činnostech akademického senátu řekne podrobněji. Prosím, Alenko. Děkuji za slovo. Takže už něco víte o akademickém senátu. Já bych chtěla jenom dodat, že akademický senát to je ze zákona a funguje jako kontrolní orgán toho, co se na fakultě děje. Každá fakulta má svůj vlastní akademický senát a potom existuje ještě jeden pro celou univerzitu. My se tady budeme bavit více o tom fakultním, co děláme a proč jsme pro vás tak důležití. Členy akademického senátu jsou akademičtí pracovníci, kteří jsou v akademické komoře a zastupují práva akademiků. Potom tam máme studentskou komoru, kde jsou studenti a zastupují studentská práva. V čem se podobáme parlamentu? Takže schvalujeme dokumenty. Mezi ty dokumenty patří třeba rozpočet, který určuje, kolik peněz půjde kam, nebo schvalujeme složení disciplinární komise, se kterou vám nedoporučuji se setkat.
maximálně tak na chodbě. Potom delegujeme například do Rady studijních programů, která vytváří vaše studijní plány, takže určuje, které předměty jsou povinné, které jsou nepovinné. Projednáváme vnitřní předpisy, dejme tomu statut, což je taková listina, která ustanovuje celou fakultu. Pak organizujeme volby, to už bylo řečeno, organizujeme volby nového děkana a nebo organizujeme volby do akademického senátu. Potom zřizujeme a rušíme různé části fakulty, dejme tomu, pokud je nutnost vytvořit novou katedru, tak se to musí schválit akademickým senátem. V čem se nepodobáme parlamentu, tak to je to, že nemáme slevy v bufetu a nemáme zadarmo hromadnou dopravu. Kde nás můžete potkat? Spolupracujeme na různých akcích, jako je například snídaně s děkanem, kam se můžete přihlásit a popovídat si s panem děkanem a říct mu, co vás trápí, co byste chtěli vylepšit na fakultě. Je to velmi příjemné a ta snídaně je velmi velká, najít se tam určitě každý. Pak pomáháme na akci Vítejte na FIM, kde prezentujeme náš akademický senát a samozřejmě tato akce má naši velkou podporu. A někteří z vás nás určitě viděli i na Dnu otevřených dveřích, kde jsme byli v studentské části a radili jsme vám, že naše fakulta je úplně ta nejlepší a máte se přihlásit. Pak jako studentská komora organizujeme Modrá fakulta daruje krev. Tam se můžete samozřejmě zapojit a vaší kapkou krve zachránit někomu život. Dále akademický senát organizuje akademickou obec, která se koná jednou za rok a tam můžete zjistit, jak vypadalo hospodaření fakulty a co je nového. Můžete si tam popovídat i s panem děkanem a dát mu nějaké nepříjemné otázky, ale to není důvod, protože tady všechno běží tak, jak má. Akademický senát se skládá z akademické komory a ze studentské komory. Můžete si všimnout, že za akademickou komoru je tam 5 členů a za studentskou 4. Já tady mám krásnou fotku, kde jsme téměř všichni vyfoceni. Můžete si všimnout, že tam je jenom 8 lidí, protože Láďa byl zrovna někde někoho zachraňovat. Kde můžete získat další informace o akademickém senátu? Buď se můžete proklikat na našich webových stránkách až k nám a najít tam naše kontakty, nebo na nástěnce u učebny J1 máme veškeré informace o akademickém senátu a o problémech, které se momentálně řeší. Samozřejmě můžete nás kontaktovat, my budeme rádi, že budeme mít nějaké podněty o vás a samozřejmě vám rádi pomůžeme. Takže na závěr jsme tu pro vás a proto se nás nebojte kontaktovat, protože my vám můžeme poradit i pomoct, když nebudete vědět, co a jak. Takže pokud někdo z vás má už od dětství touhu stát se senátorem, tak kontaktujte Alenu Vysadovou a můžete. Teď bych poprosila zástupkyni univerzitní knihovny, paní magistru Lukešovou, a poprosím jí pouze o 2minutové vystoupení. Děkuji. Takže dobrý den. Já jsem si připravila právě prezentaci z toho důvodu, aby mě to drželo toho textu a zbytečně jsem neodbíhala. První informace, kterou bych vám chtěla sdělit, je, kde najdete webové stránky univerzitní knihovny. Je to ten další slide? Jo. Můžete nás najít přes www.uhk.cz, fakulty a pracoviště a zde už bude přímý odkaz na knihovnu. Doporučím vám občas se na ty stránky podívat, protože hned na první stránce budete mít základní informace, kdy je třeba knihovna výjimečně zavřená nebo kdy je provoz zkrácen. Dále vás upozorním na otevírací dobu, protože otevírací doba knihovny není stálá, mění se podle akademického roku a to znamená, že ve zkouškovém období je knihovna otevřená mnohem kratší dobu. Tak, co můžete v knihovně najít, co se vám může hodit ke studiu? Můžete zde najít tištěné dokumenty, přes webové stránky můžete mít přístup k elektronickým zdrojům. Služby, které můžete využívat, tak to jsou výpůjční služby, to znamená, že knížky si můžete půjčit domů, zároveň můžete využívat příruční knihovnu a zůstávat v prostorách knihovny. Pokud si budete potřebovat něco okopírovat nebo oskenovat, tak přímo v knihovně máte k dispozici kopírky a skenery.
Dále můžete využívat služby mediální studovny, kde pracuje paní magistra Halamová a u ní si můžete zadávat rešerše. Ještě bych vás upozornila třeba na tvorbu bibliografických citací opět u paní magistry Halamové. Další služby se pak můžete dozvědět během roku, kdy co budete konkrétně potřebovat. Co potřebujete k registraci, tak to je kartička ISIC, kterou dostanete, zastavíte se dole v knihovně u výpůjčního pultu, vyplníte výpůjční prohlášení, které podepíšete a kolegyně vám aktivuje čtenářské konto. Co to čtenářské konto znamená? Můžete mít Já se velice omlouvám, ale 2 minuty už vypršely. Takže poprosíme moji kolegyni, paní magistru Petru Lukešovou, že bude tak ochotná a kdokoliv z vás bude chtít nějaké informace o knihovně, tak vám bude dole v univerzitní knihovně k dispozici. Takže slovo na závěr, poprosím. Upozorním vás na upomínky, nepodceňujte to a hlavní informace knihovna@uhk.cz. Děkujeme. Tak o stejnou stručnost poprosím pana inženýra Jiřího Červeného, který se pokusí vám odtajnit to, co se skrývá v technickém zázemí naší fakulty. Takže dobrý den, už to funguje. Vítám vás na Fakultě informatiky a managementu i za naše oddělení, tedy útvar informačních systémů, který má na starosti počítačovou síť jak fakulty, tak univerzity. Já bych tamhle poprosil, kdybyste tam mohl dát hlavní stránku univerzity www.uhk.cz, portál. Tak. A možná kliknout na fakultu informatiky, jestli tam někde je. Tak. Dobrý. Když nastoupíte do prvního ročníku, tak je vám automaticky vygenerován váš login, tady vytvořeno vaše konto, který se přihlašujete do sítě a máte právo po celou dobu studia i využívat veškeré síťové prostředky, které jsou vám k dispozici. Máte vytvořenou e-mailovou schránku, máte tam určitý diskový prostor, který je jenom váš, takže třeba nemusíte sebou po učebnách tahat nějakou svoji flash paměť, ale když se podíváte na síťový disk P, tak to je jenom váš osobní prostor, kam nikdo jiný nevidí a vy si tam můžete ukládat svoji rozdělanou práci v průběhu celého studia. To jen tak na okraj. Abych to své vystoupení opravdu hodně zestručnil, tak prosím vás, zapamatujte si, že když budete mít jakýkoliv problém v síti, nejdřív se snažte najít řešení tady na našem portálu. Když vidíte tu černou linku vprostřed stránky, tak úplně na jejím pravém konci je poradna a tam jsou popsány veškeré postupy, které potřebujete při řešení jakýchkoliv problémů, ať jde připojování do pošty, změny hesel, používání síťových prostředků. Najdete to primárně tam. To je jeden odkaz. A druhý odkaz je, najděte si tam na webu pravidla pro práce v počítačových učebnách. Je to 1A4 dokument, asi 11 bodů, není to nic dlouhýho a jsou to úplný základy, jak se chovat na počítačových učebnách. Kdybych to jakoby měl hodně zestručnit, tak chovat se tam slušně k ostatním lidem, nehlučit a nevím, nějakým tam nepolejvat klávesnice nějakýma sladkýma nápojema, aby se tam po vás nepřilepili a za druhý dodržovat prostě zákony naší republiky, to znamená nezdílet nějaký nelegální data, nehackovat se do serverovny ani nám, ani kamkoliv jinam a potom by právě z toho mohly být ty nepříjemnosti, o kterých tady mluveno v souvislosti s tou disciplinární komisí a tady panem proděkanem pro studium, protože to jsou takový hlavní přestupky, který se můžou na těch učebnách dít a my si samozřejmě nepřejeme,
aby seděli, je to všechno logovaný a nejnepříjemnější část naší práce je ta, že když se nám ozve Policie České republiky, ať dohledáme přístup z té a té adresy tam a my musíme prostě dopátrávat ty lidi, kteří někam lezli a něco tam dělali. Vůbec nás to netěší, ale prostě musíme. Tak to je jen takový drobný varování. Ať bych měl dát takovej jakoby tip na závěr, co bych vám doporučil si, kromě toho, že si nastudujete tyhle odkazy, o kterých jsem mluvil, udělat. Máme se studijním systému IZIT, máme možnost pro vás, nebo vy máte možnost nastavit si tam osobní tajnou otázku a ta slouží proto, když vy zapomenete heslo, abyste sem nemuseli jezdit, ukazovat nějaký studijní průkazy nebo občanky a měnit si to heslo na základě osobní identifikace, ale abyste si mohli zavolat, zodpovědět tu otázku, kterou si tam sami vymyslíte a sami nastavíte odpověď a to slouží jako identifikace. Když jste třeba v zahraničí, strašně vám to pomůže nejezdit jenom kvůli změně hesla z Tajvanu, jak tady ty studentky na fakultu, prokazovat se tam, stačí opravdu se ověřit po telefonu, ale musíte na to myslet a nastavit si to tam. Je to důrazné doporučení. A kdybyste měli jakýkoliv problém v té síti, nenašli odpověď v té poradně, je tam pro vás v prvním patře Fakulty informatiky hned u počítačových učeben taková veliká prosklená místnost, sedí tam za stolem většinou jeden člověk, který tam je jenom pro vás, jmenuje se to Centrum služeb a tam vám ten člověk poradí s jakýmkoliv problémem, který vy budete mít. Kdyby náhodou se stalo a ten člověk nevěděl, bude vědět minimálně to, kam vás poslat, nebo kdyby to nebylo v náplni jeho práce. Máme tu práci tady rozdělenou, takže složitější zásahy v síti nemůže dělat jeden člověk sám, ale pošle vás třeba dolů na útvar informačních systémů za náma, za konkrétním správcem konkrétního serveru a ten vám potom pomůže. Takže vám přeju hodně štěstí ve studiu a děkuji vám za pozornost. Takže doufáme, že ten člověk na Centru služeb vás pošle skutečně do prvního poschodí útravu informačních systémů, kde dostanete informaci a ne někam jinam. Teď máme zajímavou věc a myslím si pro vás velice užitečnou. Studenti realizačního týmu prvních kroků na FIM pro vás vymysleli takovýto dokument, jmenuje se První týden na FIM a vy si jej z toho našeho kurzu můžete vytisknout. A máte tam nejdůležitější informace, které je nutno v tom prvním týdnu zařídit. A mám tady studentku, která vám, Lucii Černou, veškeré podrobnosti k tomu dokumentu řekne. Prosím. Takže ahoj, jak už bylo řečeno, moje jméno je Lucie Černá. A mým tématem je vám upřesnit, co byste měli ten první týden, nebo respektive i ten první den udělat, abyste si hnedka neřekli, no na tohle teda fakt nemám. Takže já bych poprosila o další slide. Takže už jenom od rána, nebo srovnání střední školy s vysokou školou, samozřejmě všichni znáte, jste starší, mnozí z vás i samozřejmě chytřejší. S tím se tady i počítá, takže veškeré věci, které budete potřebovat, si uděláte sami. A proto, abyste hnedka po ránu se neřekli, no já jsem teda 3 tečky, tak určitě si zjistěte veškerou dopravu. Ať už se jedná o MHDčka, nebo pokud pojedete autem a tak dále. Aby se vám náhodou nestalo, že nepřijedete včas, potom budete zbytečně nervózní a budete zmatkovat. Dalším určitě důležitým bodem, který si vemte sebou, je váš osobní rozvrh. Pokud možno tedy i s učebnami a z jména učitelů. Jelikož každý budete, jak jste slyšeli, mít jinačí. To znamená, že pokud budete se chtít někoho zeptat, tak budete mít smůlu, protože nikdo to pořádně vědět nebude. A tady bych zase řekla další jakoby rozdíl ohledně střední školy. Na střední školu první den jste přišli, řekli si ahoj, co se dělá o práskách a zase jste odjeli s tím, že jste začali fungovat až druhý den. Tohle, co tady v tomhle případě tak úplně není. Nemůžu říct, že první přednášky a cvičení budou trvat přesně 45 minut, ale rozhodně bez papíru a tužky se neobejdete. Já bych poprosila další slide. Takže, i když se vám tady snažíme tady přizpůsobit nebo říct, jak to všechno bude vypadat, tak budete přesto zmatený. Na každé přednášce i cvičení vám budou proto sděleny veškeré důležité termíny, co se týká zápočtu, co se týká zkoušek, samozřejmě kolik budete mít pokusů, kolik procent budete muset na to, abyste ho splnili, abyste tady ten zápočet nebo zkoušku splnili, tak kolik budete muset tady
vzít si svého úsilí, ale zároveň některým z vás se stane, že už bude vám přidělen úkol. Ten úkol může být buď to samostatně, nebo ho budete dělat ve skupinách. Tady bych tedy upozornila, že co se týká skupinek, můžete klidně i počkat, i když vám bude řečeno, no příští hodinu už ty skupinky musí být vytvořený, ale doporučuji vám minimálně těch 14 dní na to rozkoukání, nikoho to nezabije. A vy hlavně budete moci se s osobou rovnou domluvit, co kdo bude a jak dělat. Protože z vlastní zkušenosti to vím, že jsem se moc dobře vybrala a veškerá práce potom zbyla na mě. A ke konci semestru, byla to docela fuška. Tak, další věc je seznam povinné a doporučené literatury. To vám všichni budou říkat, tuhle knížku si poříte a tak dále. Neznamená to, že byste potom hnedka museli letět do místního nakladatelství Gaudeamus, ale doporučuji vám, jak už bylo řečeno, místní univerzitní knihovnu. Když nebude ani tak k dispozici nebo nebude ten materiál tam, tak použít vědeckou knihovnu, která se nachází nedaleko školy. A nebo když budete chtít tu učebnici mít určitě v ruce, kdy třeba se kdykoliv do ní podívat, tak navštívit studijní forum www.krajta.com a tam si od našich studentů bývalých nebo i současných právě tu danou knížku, když tak zakoupit. Já vás poprosím tedy o další slide. Takže co tedy určitě si s sebou musíte vzít? Jak už jsem říkala, rozvrh. Ten je opravdu důležitý, protože tady potom jinak budete bloudit, nebudete vědět kam, co a jak. Další věcí je papír a tužku na ty vaše poznámky. Nemůžete samozřejmě zapomenout ani peníze. Jídlo, abyste tady neumřeli hlady. A materiál pro potvrzení. Pokud možno s indexem, abyste ušetřili práci na studijním oddělení. A jak už bylo řečeno, i třeba potvrzení, co se týká pojišťoven a takovýhle. A neposlední řadě samozřejmě optimismus a dobrou náladu, to je důležitý. Protože jak už jsem říkala, přijít s myšlenkou domů, já na to nemám, tak to vám ničemu nepomůže. A na druhou stranu, samozřejmě budete bloudit, ale věřím, že se nakonec stejnak najdete a budete na této škole spokojený, co jsem zatím po tu dobu i já. Teď je ode mě všechno, děkuji. Děkuji, Luce, za velmi pěkné vystoupení. Je vidět, že také jako všichni ostatní členové realizačního týmu absolvovala předmět interpersonální komunikace, který vedu. A opravdu jí to dobře mluví. A teď zatím připravil náš kolega virtuální procházku po Fakultě informatiky a managementu, kterou jsme v našem kurzu pro vás připravili. Takže k tomu bloudění, o kterém Lucka mluvila, můžete si ještě předem, než na fakultu přijdete, tak tu fakultu virtuálně projít. Za chviličku pan kolega vám ukáže. Je to hned na té první stránce online kurzu. Ukážeme vám jenom začátek. Dál blokem, který se týká zástupců organizací, které spolupracují s Fakultou informatiky a managementu. Paní proděkanka mě upozornila, že pouze 2 z těchto organizací jsou tedy ryze pod hlavičkou, a to je organizace ISEC a organizace Buddy System, zatímco externí organizace je Vysokoškolská liga a organizace, která se zabývá volnočasovými aktivitami Integrity Life. Takže postupně poprosím pana kolegu Jana Slabého, který vám představí organizaci ISEC. Tak já děkuji za slovo a přeju hezký den. A hned na úvod takhle začnu. Když se podíváte tady na ten dlouhý flipchart, tak jako znáte ty slova, takhle, co jsou tam napsaný? Víte, o co se jedná? Protože já třeba jako člen studentské organizace ISEC, mezinárodní studentské organizace ISEC, se s těmihle vlastně pojmy v praxi setkávám teď už dennodenně. A troufnu si říct, že po absolvování FIMu se s nimi budete setkávat určitě i vy. Tak to jen tak na úvod, abych vám ukázal, co tak v ISEC děláme. A teď
už teda jakoby ke mně. Já se jmenuji Honza Slabý, jak už jste slyšeli. Studuju na FIMu finanční management a v ISEC jsem zodpovědný za komunikaci s firemním sektorem. Vedu 4členný tým a vlastně snažíme se oslovovat partnery z firemní sféry, se kterými jednáme na bázi nějaké spolupráce, ať už se jedná o to, že nabízíme zahraniční studenty, zahraniční stáže pro ty firmy a pak už jsou tam další možnosti spolupráce. Ta nabídka je poměrně široká. To znamená, že já v praxi v ISEC chodím na obchodní schůzky vlastně s manažery, s řediteli, s jednateli firem a snažím se nějakým způsobem tam prodat ten náš produkt a prodat toho stážistu. A když mám jakoby úspěch, tak teda přichází to, že toho stážistu tam musím nějak dostat. To znamená, že se zabývám nějakou realizací, takže jsem v kontaktu se zahraničními studenty, jsem v kontaktu se zahraničními pobočkami ISEC a snažím se jakoby formálně i po právní stránce jakoby ty všechny náležitosti k té realizaci udělat. Tak, tohle dělám já. A samozřejmě to není všechno, co můžete dělat v ISEC, jsou tam různé další možnosti, můžete se zúčastnit organizace nějakého projektu s účastí mezinárodních studentů, můžete vyjet s námi na zahraniční stáž, samozřejmě pracovní, můžete se zapojit jakoby do HR, to znamená účastnit se nějakým způsobem vzdělávání, v náboru členů organizovat pohovory a podobně, můžete se zapojit i do PR, z public relations, to znamená nějaké vztahy s médií, organizace různých akcí na propagaci naší organizace. Můžete se nám starat o finance a tak podobně. Jo? Takže ta nabídka je tam poměrně široká, potom už to záleží na vás. Co já mám na ISEC nejradši, tak jsou vlastně ty lidi, protože já v ISEC poznávám jednak lidi z těch členských 110 zemí světa, ať už po mailu nebo potom na konferencích osobně, potom taky lidi z České republiky, protože v České republice je 9 poboček ISEC a snažíme se fungovat nějakým způsobem jako tým, to znamená, že ta komunikace je tam víceméně denodenní. A to je tak za mě. V podstatě, pokud budete mít zájem o víc informací, tak nevím, jestli to úplně vidíte, jsou tady odkazy www.isec.cz, www.checkmeout.cz a pokud budete mít fakt jakože nějaký dotaz a budete se ho bát tady říct, tak můžete mě na mail jan.slabý@isec.cz. A na závěr bych vám rád všem popřál, ať vykročíte tou správnou pravou nohou do studia a děkuju za pozornost. Protože na vysoké škole budete kromě studia chtít určitě také sportovat, tak tady máme zástupce Vysokoškolské ligy, pana Lukáše Hlouška, který vám o sportovním vyžití něco řekne. Takže ahoj, já se jmenuji Lukáš Hloušek, jsem tady teda, jak už bylo řečeno, za sportovní studentskou organizaci Vyše liga. Během teďka chvilky bych vám chtěl říct, kdo jsme, jakým způsobem fungujeme, jaké jsou vůbec výhody spolupráce s náma a kde seženete další informace o nás, protože během těch 3-4 minutek nejde tady rozhodně říct úplně všechno, co bych chtěl a odpovědět na všechno, co vy byste rádi věděli. Takže já poprosím ještě dál, jestli můžeš. Jak jsem teda říkal, jsme oficiální studentská organizace, organizujeme sportovní ligy, turnaje, párty, další akce pro studenty. Fungujeme 4 roky, začali jsme v Praze na Vysoké škole ekonomické, teďka rok fungujeme už i u nás tady v Hradci Králové. To znamená, jakýkoliv dotaz můžete směřovat přes stránky, přes kontakty na mě. Já jsem vlastně správce pro Hradec Králové, takže budu ta kontaktní osoba, se kterou budete přicházet do styku. Můžeme dál. Co bych určitě chtěl zdůraznit, tak je to, že když se řekne liga, tak spousta lidí se toho hrozně zalekne a řekne si, že to by nebylo nic pro mě. Naše liga je liga, ve které si zahraje jak pokročilý squashista, tak absolutní začátečník. Díky tomu, že máme různé úrovně těch lig, díky tomu, že každý měsíc se postupuje nahoru, se stupuje dolů, tak prakticky pořád budete hrát s hráčema na podobné úrovni, jako jste vy. Takže se slečny rozhodně nemusíte bát, že by na vás první měsíc naběhnul 2 metry vysoký, 1,5 metru široký běc. Během minuty vás tam vymlátil na tom kurtu a poslal vás domů.
nebojte se, opravdu zahrajete si, ať jste na jakýkoliv úrovni, i když jste to třeba v životě nedrželi v ruce, jste schopni si u nás zahrát. Kromě teda ligy organizujeme i jednorázové akce. Během minulého roku jsme zorganizovali 6 squashových turnajů, 3 bowlingové turnaje, 2 party, takže určitě si každý tady přijde na svý. Můžeme dál. Co vůbec vám Vešeliga je schopná dát, tak to, co já vidím nejvíc, tak jsou noví spoluhráči, protože já osobně jsem byl zvyklý hrát squash, nicméně pořád to bylo s přítelkyní, s bráchou a s jedním kamarádem a tady prakticky každý měsíc potkávám 4 nový lidi, se kterými hraju. Takže to je určitě velký plus. Navíc hrajeme dohromady kluci i holky, to znamená, že kdo chce, tak třeba je schopen si najít i víc než jenom spoluhráče, ale to už nechám na vás, to už vám kecat nebudu. Hlavní věc, co máme, tak máme i slevy v těch našich sportovních centrech. V Hradci máme 2 squash centra, pohybujeme se okolo 40-50% slevy ze studentských cen, takže i to může být zajímavý. Čím víc budete hrát, tím víc potom i ušetříte. Je to absolutně na vás. Můžeme dál. Abych to nějak zakončil, jakým způsobem se můžete dozvědět víc, tak je určitě díky registraci na našich stránkách, kde se zaregistrujete zdarma, tak tam jste schopní si prolíst všechny možné články. Doporučuji podívat se do sekce Hradce, podívat se na všechny akce, které jsme tady pořádali, abyste si o nás udělali trošku obrázek. Tam o mě najdete na mě najdete i e-mail, mobil, takže se mě nemusíte bát zeptat. Klidně i tady po přednášce tady budu, případně 3. října v pondělí. Nejspíš tady na Fimce vedle budeme mít infoschůzku vyloženě jenom o Vešelize, to znamená, kdybyste měli víc informací, chtěli vědět víc informací, tak se určitě můžete zastavit. No a prakticky můžeme dál pozvánkou pro pány. Tady díky našim správkyním z Prahy, Brna a Olomouce bych se s vámi chtěl rozloučit a slečnám, aby to nebylo líto, tak můžeme dál jednu, tak je bychom samozřejmě do ligy chtěli taky, takže už to můžeš posunout. Takže se s vámi budu těšit, že se uvidíme na kurtech a ať se vám tady ještě líbí, užijte zbytek prázdnin. Díky. A my budeme pokračovat v těch aktivitách ve volném čase a máme tady zástupkyni paní bakalářku Pavlu Kratinovou, která vám něco řekne o organizaci Integrity Life. Prosím. Tak ahoj, já jsem Pavla a chtěla bych vám trochu představit, co děláme v Integrity Life, neboli In Life, a bych poprosila o videoklip. Dobře, takže videoklip zatím neběží, tak teď mám možnost říct vám, co byste tam viděli, ale možná, že on ještě jako naběhne, takže třeba to uvidíte. Ale my jsme vlastně organizace, která v Hradci funguje už od roku 1998 a zaměřujeme se právě na volnočasové aktivity. Chceme vám trošku to těžký studium zpříjemnit, takže pro vás máme různý sportovní vyžití, různý workshopy, adrenalinové akce, prostě co kdo má rád, tak se snažíme nabídnout. Taky máme dobrý přednášky, který se snaží tak reagovat na to, co vás může zajímat. Takže určitě na všechno jste zvaní. A já, když jsem začala studovat tady na univerzitě, na pedagogické fakultě a přišla jsem do prváku, tak to pro mě byl trošku jako stres, protože já jsem vůbec nevěděla prostě, jak to chodí, jaký je ten studijní systém, nikoho jsem neznala, ještě Hradec Králové, protože pocházím skoro z vesnice, tak to byl pro mě takový začarovaný kruh se všemi těmi kruhy a okruhy a prostě se vším možným. Tak jsem byla taková zmatená. A vy máte tuhle přednášku, která vám má pomoct a taky první kroky na film, který vám můžou pomoct. Ale my děláme ještě něco, kde máte příležitost se dozvědět něco tak z očí do očí. A já to řeknu za chvilku a můžeme mrknout na ten klip.
Já bych poprosila ještě o tu pozvánku. A tam právě v tom videoklipu bylo vidět ty akce pro prváky, tak to je něco přesně pro vás. A to jsou takové příležitosti, trošku víc poznat Hradec. To můžete udělat na Tech Infotour. Je to taková procházka, kde se prostě seznámíte, co kde v Hradci je. Dozvíte se taky, kam můžete zajít na dobré jídlo, kde se dá sportovat. Ukážem vám nějaké praktické věci přímo v tom Hradci. A navazuje na to infoguláš, což je taková příležitost seznámit se staršíma studentama, který vám řeknou nějaký tipy a triky, jak studovat. A taky dostanete guláš, takže to stojí za to. A ještě bychom vám rádi poradili a pomohli s tím, jak správně studovat, nebo jak dobře studovat, jak projít školou a nezbláznit se z toho. A to v průběhu přednášky, jak zvládnout vysokou, kde budete zase moc dozvědět, jak si dobře rozvrhnout čas, na co se soustředit a jak získat 5 návyků efektivních vysokoškoláků. Takže máte to taky na těch pozvánkách, které jste dostali. Pokud je nemáte, tak si je budete moct ještě u dveří vyzvednout a taky tam najdete naši internetovou stránku. Mohu přislíbit, že všichni pedagogové, všichni představitelé se snažíme, abyste se z toho nezbláznili, proto máme tady tu přednášku, takže podpořím vaše slova. A teď budeme pokračovat dál. Poprosím pana Vojtěcha Taláška a Gabrielu Šilhánovou, kteří vám představí buddy systém. Tak co, těšíte se na školu? Pokud ne, nebo pokud se těšíte málo nebo hodně, ať už se těšíte málo nebo hodně, tak já vám dám důvod, proč se těšit víc. My tady zastupujeme organizaci SN Buddy System Hradec Králové. Jsme Gábi a Vojta, já jsem ten Vojta. Zastupujeme tady oba póly, já jsem kluk, ona je holka. On je ve druháku, takže čerstvě je u nás v organizaci. Já už jsem nečerstvě dlouho v organizaci. Já mám černý tričko, ona měla mít bílý tričko, ale pokazila to, že jo. Plus já jsem ten hezký, ona je navíc i chytrá a teď schválně něco přijde. Naše organizace má 83 členů, ale čísla vás určitě ještě nebudou zajímat, takže půjdeme přesně na to, co my děláme. Vidíte Hradec Králové a zaslechli jste tady několikrát, že můžete během svého studia vycestovat do zahraničí a stejně jako vy můžete vyjet ven, tak spoustu jiných studentů může přijet sem za náma na univerzitu do Hradce Králové. Takže jezdí sem například Tajvanci, jezdí sem i z Ameriky a jezdí sem i z Afriky. To abych vybral schválně to nejexotičtější. A letos nás čeká 90 studentů a teď schválně, co my s těma studentama děláme. Vezměme si takového Tajvance, který přijede, oni jsou strašně nadšený, jako entuziastičtí, je to skvělý. Někteří už jsou tady 2 týdny dokonce, aby si to stihli všechno procestovat, tu Evropu, než jim začne škola. Ale jako oni přijedou takový, jsou optimističtí, ale třeba jazyk moc nezvládají, moc toho ani jako nejsou na nic připravený, mají jenom ty foťáčky. Takže oni přijedou a jako neví. Jo? A tak teda nastoupí český student, jak my říkáme badík, a ten, protože je znalý nejen řeči, ale i místních poměrů, tak samozřejmě Tajvan si pomůže a Tajvanec je potom spokojený, líbí se mu tady, jede domů a vypráví, jak to tam bylo skvělé, jak se o ně postarali. Další příklad, Američan ten přijede a dostane třeba hlad, tak zase badík nejenom, že je znalý opět místních poměrů, ale i atmosféry v Americe a jejich životního stylu, tak mu poradí a opět Američan je nejezený a je spokojený a líbí se mu tady. A poslední příklad, ten Afričan, jestli jste si všimli, zmizela mu sukínka, někdo mu ji ukradl nebo je někde zapomněl, zhořela mu a podobně. Takže je mu zima a bojí se, že tady nepřežije. Ale samozřejmě badík, protože má čepici, tak mu může půjčit tričko a Afričan má stylový tričko, už se tady nebude bát. A badík je na sebe hrdý, jak skvěle zachránil situaci. Takže to je tak ve zkratce to, co my děláme. Staráme se o zahraniční studenty, to, aby tady vůbec přežili, ale nejen to, staráme se taky o to, aby se tady měli dobře, aby se jim tady líbilo ještě víc, takže s nimi jezdíme na výlety po českých krásách, lů a hájí. Chodíme s nimi za zábavou, aby se jenom doma neučili, oni to moc nedělají, že jo, ale tak. A samozřejmě taky objevují krásy České republiky, to naše národní bohatství.
Tak, ale teď si samozřejmě můžete asi říct, proč nám to tady vykládáš, přece nečekáš, že se budeme starat o zahraničního studenta, když ještě jsme ani nezačali, já nevím ani v Hradci, kde je tady kolej a kde se tady najíst. Ale možná vás napadne právě ta otázka, teda proč o tom mluvím. Asi jste si určitě vypadáte velice bystře, takže jste si možná řekli, že je tam určitá analogie mezi vámi, když jste tady taky noví v Hradci Králové, zvlášť pokud nejste přímo z Hradce Králové nebo z okolí. Takže o tom mluvím, abyste si uvědomili, že i vám jsme schopni pomoct. I to, že se přidáte k nám, tak pro vás může být přínosný. A proč? Jednak protože je nás hodně a potom člověk se nemusí tolik bát. A kdyby vás zajímaly konkrétní příklady, tak se k ním dostaneme. A tady jsme na té vysoké škole, tak trošku zaběhneme do té vědecké práce. Tohle je Maslowova hierarchie potřeb. Budete se o tom všichni učit v prvním semestru, snad v prvním měsíci. A ta říká, jak vy potřebujete své potřeby upotřebit. Nejdřív musíte uspokojit své fyziologické potřeby. To znamená najíst se, napít se a mít kde složit hlavu. Krmit ani napájet vás nebudeme, doma vás taky neubytujeme, teda ne na dlouho, ale můžeme vám poradit, kde se dobře najíst, můžeme vám poradit, kde se dobře napít, protože i zahraničním studentům pomáháme, třeba když jsou tady na díl, zajistit si ubytování, takže i spousta z nás řeší ubytování. Není v Hradci problém najít privát, je v Hradci problém najít lidi, se kterými tam budete bydlet a se kterými budete vycházet. Další je jistota. S námi budete mít jistotu, že tady nikdy nebudete sami. A dál potřebujete taky nějakou sounáležitost, cítit se, že máte nějaké okolí, které vás vyslyší, který s váma bude. A v neposlední řadě seberealizace. Až tu školu za měsíc, za dva budete mít trošku malý kůž, budete vědět jak a co, tak začnete uvažovat, co se svým volným časem a řeknete si, že už ho nechcete jenom buď pařit CSko, nebo mě napadlo jenom se malovat, ale to by nebylo slušné, takže to neřeknu. A budete třeba chtít se nějak seberealizovat, takže i u nás tím, že třeba můžete časem organizovat právě ty výlety pro ty zahraniční studenty, připravovat pro ně různé sportovní a kulturní akce, tak je to právě ten prostor pro vás. To by bylo, a já teď konečně předám slovo Gábi, která se na to těší a řekne právě její příklad, protože tady před rokem seděla stejně, jako sedíte vy. Tak ahoj, já vás tady vítám. Tak jak Vojta řekl veškeré fakta o body systému, tak já řeknu pouze to, že já jsem přesně loni seděla na vašich místech. Nevěděla jsem, jak vytvořit rozvrh, kde vytvořit rozvrh, kde bydlet, kam vůbec jít do školy. A tím, že jsem se přidala do body systému, tak to všechno mě pomohlo s tím, že body systém je plný ajťáků, plný lidí nebo plný studentů, kteří na škole stráví nebo už strávili nějaká ta léta a už mají zkušenosti, takže vlastně mě to pomohlo po té stránce, že se o mě postarali. Určitě když jsem tady seděla, tak jsem nepřemýšlela nad tím, že bych se přidala do studentské organizace, která se stará o studenty, když já potřebuji, aby o mě bylo postaráno. A co se týká výhod body systému, tak hlavně pro studenty a studentky managementu cestovního ruchu studuje tady přes 90 zahraničních studentů. Vy nikdy nevíte, kde budete zaměstnáni po studiu, po absolvování vysoké školy tohoto oboru. Budete zaměstnáni v cestovních kancelářích jako delegáti. Pojedete do cizí země se svým zájezdem, budete vědět, že tam máte kontakty z řad bývalých zahraničních studentů, ten vám poradí, kam jet, co vidět, co za to stojí, takové ty organizační věci. Nebo když pojedete na Tajvan nebo do jiných zemí zahraničních, tak budete vědět, že tam ty známé máte. Třeba teď skupinka lidí z body systému odcestovala na Tajvan, kde měli přítele nebo kamaráda z bývalého zahraničního studenta u nás na univerzitě a ten s nimi je provázel celých těch 5 měsíců. Postaral se o ně, myslím si, že u něj i nějaký čas zůstali bydlet, protože neměli bydlení zajištěné. Co se týká začátku, pomohl s jazykem, organizační věci nějak se začít realizovat tam. A nějaká motivace pro studentky managementu cestovního ruchu. Body systém je plný ajťáků,
tak bylo tady řečeno, že tvorba rozvrhu je boj. Není to zase takový boj, pokud máte po boku takové množství výborných ajťáků, jako tady třeba Vojta. Tak, ode mě vše zatím. Takže vítáme u nás teda hodně cestěčky, protože oni jsou právě tvoří často ten prvek socializační, ale vítáme samozřejmě i ty ajťáky, ať už se chtějí nebo nechtějí socializovat, protože naopak pokud se chcete věnovat svým IT věcem, tak u nás tím, jak se rozvíjíme, tak je naopak obrovský potenciál pro to vyvíjet nám nějaké aplikace do budoucna i můžete za to mít kredity, když se dobře domluvíme, můžete si u nás i určitě dělat nějakou závěrečnou práci, by se dalo domluvit. Věřím tomu, máme skvělé vedení. Ale to není jenom filmka, samozřejmě vítáme i sportáky, protože ty sportovní akce děláme taky, takže pokud si chcete v praxi udělat nějaký turnaj, tak u nás je to možné si to vyzkoušet a co já vím, tak taky potom tomu třeba může být přihlédnuto u vás na katedře. A poslední, co jsem nezmiňoval, jsou finančáci. Fungujeme jako občanské sdružení, takže se nás týkají takový ty nedobrovolné věci, jako účetnictví, daňové přiznání, takže třeba tohle je prostor pro seberealizaci, ale ne samozřejmě jenom to. Takže prostě závěrem vítáme všechny, kdo se k nám chce přidat, nikomu dveře nezavíráme. Pokud se vám to teda líbí, je tady někdo, komu se to líbí. Já jestli mám pokračovat, no, tak asi řeknu, že jste nesmělí a že se stydíte zvednout ruku a budu pokračovat. Pokud si říkáte, že byste chtěli, ale neumíte cizí jazyk, tak naopak právě proto, pokud si nejste jistí v kanoflecích s cizím jazykem, tak pojďte k nám, protože když se potkáte buď s rodilým mluvčím, tak nikdo samozřejmě lepší ten jazyk mít nebude, anebo naopak, pokud se spotkáte s nerodilým mluvčím, který si myslí, že umí anglicky, ale neumí anglicky, tak zjistíte, že umíte líp anglicky než on. A potom rukama, nohama se domluvíte vždycky. Pokud bojíte, že tam nikoho neznáte, tak holt líná huba holí neštěstí, takže jenom to stačí překonat a říct si, tak tam holt někoho poznám. Poznáte, nebojte. Dál, pokud se stydíte, to taky není důvod, já se taky stydím často mezi lidi chodit a vystupovat na veřejnosti, ale holt člověk se musí někdy překonávat. Čeho. A pokud si říkáte, že radši počkáte, neukončujete mě, že ještě? Že radši počkáte, tak naopak řeknu radši ne, protože právě ten první týden, první 2 týdny jsou jednak těma akcema nejnašlapanější, o tom budu mluvit za chvilku, na co byste se klidně mohli těšit, ale hlavně právě než abyste to všechno neřešili sami, tak u nás taky potkáte spoustu lidí, kteří vám můžou pomoct. Tohle je náš kancel na vedlejší budově, vidíte, že dveře opravdu máme stále otevřené. Na webu najdete kontaktní údaje, pokud byste chtěli se teda přidat. Případně tamhle na židlišce u východu leží leták. Když se můžeme potkat, to už bude rychlý. V pondělí 26. máme welcome party v A-sportu, vstupné nějaké symbolické, bude tam raut, nejspíš bowling a podobné věci, takže klidně přijďte. Následující den je sightseeing pro zahraniční studenty po Hradci a večer grilovačka. Ve středu, jako každou středu, jsou country prezentace na místnosti J1, obvykle od 7 hodin, takže můžete se přijít podívat, mluví studenti z dané země o své zemi. Následuje potom obvykle party, ve čtvrtek potom bude sportovní den a na závěr international dinner, kdy každý zahraniční student uvaří nějaké svoje národní jídlo. Zde to stojí opravdu za to. A rada na závěr, já je budu muset rychle zkrátit. Oni vám to neřekli, ale trošku si procvičte tituly. Má někdo ponětí, jak byste oslovili tohohle člověka? Zařvěte na mě. Tohle člověka oslovujete pane rektore minimálně ještě půl roku, ale kdokoliv jiný bude mít doc, tak ho oslovujete docente a podobně. On neznamená to, že umí s Wordem ten člověk, když má doc. A když tady jsou ty Red Bully, tak můžu ještě jednu radu si dovolit. Prosím vás, zůstat na vysoké, neberte drogy. Nikdy nikomu neberte drogy. A já vám přeju, aby se vám to studium hodně dařilo, abyste se opravdu nemuseli potkat s panem Kozlem, nebo aspoň takhle v pracovních záležitostech, protože je to strašně milý člověk. To je na závěr, děkuji. A už jsme v závěru, takže
takže si pomalu připravujte své dotazy, pokud nějaké máte a pokud ještě vydržíte. Dneska má být až 36 stupňů a začínají tady být tropy, takže věřím, že už chcete brzy skončit. Takže na úplný závěr já poprosím, aby sem dopředu přišli všichni studenti, kteří otevřou diskusi. Oni řeknou, za jakou sekci v kurzu zodpovídají, vznesou otázku k našim kolegům a pokusíme se ty otázky odpovědět, protože jsou to ty, které nejčastěji padají. Pokud vás napadnou ještě jiné, tak využijete v závěru, budete mít slovo. Předpokládám, že tato část proběhne v průběhu 5 minut, takže ještě 5 minut to tropické horko vydržme. Začíná tedy, poprosím, sekce Facebooku, Cinafim a studentům Pavlína Šimunková, Lucie Kuncová, pak hned počte sem Monika Čermáková, Isit, Marcela Brusmanová, Oliva a Jan Slabý, výuka jazyku. A postupně si přidejte rozvrh. Já jen na závěr bych vás chtěla upozornit, že v kurzu není možná diskuze, takže ta diskuze je možná pomocí Facebooku, kde máme profil Chci na film se to jmenuje, takže když si nás přidáte do oblíbených stránek, tak zde se nemusíte bát diskutovat a pokládat otázky. Najdete zde informace o ubytování i o skriptech, které nabízejí starší studenti. A ještě než přijde řada na vaše dotazy, tak se podíváme na videozáznam Studenti studentům, který taky můžete najít v prvních krocích na FEM. Zasni se. Jsi první den ve škole. Jedná se už o vysokou školu. Do této doby máš zkušenosti pouze středoškolské. Tak, tohle je jenom nabídka a celý videozáznam najdete na známé adrese kroky.cz v kurzu. Takže jsou tam veškeré nejčastěji kladené otázky. My jsme je vygenerovali celkem z 200 otázek studentů prvních ročníků. A ty, co padaly procentuálně nad 50%, tak jsou zodpovězeny právě v tomto videozáznamu. Můžeme pokračovat? Takže ahoj, já jsem Monika, svůj první úkol držáka jsem splnila. Mým druhým úkolem je se přiznat veřejně k tomu, že já jsem zodpovědná za sekci rozvrh, která tady byla už několikrát omílána, takže snažila jsem se tam napsat veškeré mý poznatky a postřehy, které jsem se třeba na této první přednášce, kdy jsem tady před 2 rokama seděla, jako vy nedozvěděla. Každopádně budu ráda, když zjistíte cokoliv, co by vám chybělo tam, nebo byl nějaký problém, tak budu určitě ráda, když se ozvete mě, doplníme to, a aby to vlastně bylo přístupné a pomáhalo to dál a dál. Jinak, aby jsme trošku rozjeli tady vaší diskuzi, abyste věděli, že se nás opravdu můžete ptát, tak já položím první otázku. A tou otázkou je, co to je ten již mnohokrát zmiňovaný ISIT. Takže poprosím někoho, jestli můžu předat mikrofon. Jo. Takže ISIT je náš informační systém. To zjistíte hnedka první den u zápisu, kdy vás donutíme do něj vlézt, musíte si tam vyplnit své osobní údaje a pak další věci. Samozřejmě dostanete k němu návod, který si odnesete domů a můžete si ho v klidu prostudovat. ISIT je strašně jednoduchý systém, je intuitivní, nemusíte se ho bát. Jsou tam i připravené nápovědy k jednotlivým modulům. Uvidíte, že vám to půjde. Je to opravdu strašně intuitivní a bude vás provázet celé studium. Nejdůležitější stránka je hned první, kde najdete vybrané úlohy a tam je vlastně všechno, co budete v průběhu studia potřebovat. Tak ahoj, já jsem Marcela, i já vás tady samozřejmě vítám a já tady zatím za žádnou sekci nezodpovídám, proto rovnou přejdu k otázce. Možná jste někteří z vás narazili na trochu matoucí pojem oliva, proto bych ráda oslovila někoho ze zástupců naší fakulty, jestli by nám mohli říct, co to ta oliva vlastně je. Takže oliva je zkratka, která znamená online výukové prostředí, online výuka.
A možná nebudu mluvit moc konkrétně, protože my přicházíme z jedné verze na jinou, ten systém se bude chovat trošičku jinak, takže všichni se ho budeme postupně učit. Vy budete mít trošičku náskok, protože vás nebudou mást věci, které my známe z toho minulého prostředí a budeme se ho učit v tom novém. Jinak to výukové prostředí jsou to prostě takové webovky, kde máte různé kurzy, budete tam mít všechny materiály, které vám vyučující dají k dispozici, přednášky, třeba elektronická skripta a podobně. Je to prostředí, kde můžete i diskutovat, mailovat a podobně. Tak jo. A já, jak už teda víte, tak v prvních krokách na film tak zodpovídám za sekci ISEC. Jenom ještě jsem tak zapomněl v těch kontaktech, tak abych si udělal ještě trošku reklamu, tak máme i Facebook, ISEC _ Hradec Králové, tak kdybyste chtěli mrknout. A já bych se rád zeptal, jelikož teda vlastně dennodenně pracuji s lidmi ze zahraničí, komunikuju v angličtině, tak proto bych rád věděl, nebo myslím si, že i vás by mohlo zajímat, jak to je s výukou vlastně cizích jazyků u nás na fakultě. Tak ahoj, já jsem Tomáš. Tou otázkou jste mě trošku zaskočil. Já si s dovolením sednu. Tak výuka jazyků probíhá následovně. Jsou obory, které mají svůj jazyk přímo v názvu, to je management cestovního ruchu, angličtina, management cestovního ruchu, němčina. Tam máte předepsané předměty, které musíte studovat. Některé z nich jsou volitelné a díky těm volitelným se v těchto oborech můžete dostat až ke státnici z toho jazyka. V ostatních oborech potom studujete jeden jazyk minimálně po dobu 4 semestrů a u informatik je to povinně angličtina, protože si myslíme, že angličtina pro informatika je nejdůležitější. Pro ostatní je na výběr z angličtiny a němčiny. Zpravidla ten předvýběr jste provedli tím, že jste si podali přihlášku se specializací na ten jeden jazyk. To se tedy týká sportovního managementu, finančního managementu. Co se týče studia dalších jazyků, tak kdyby vám nestačil ten jeden jazyk, který zpravidla na každém tom oboru máte, tak si můžete zapisovat jako volitelné předměty jazyky další. Nabízí se jazyky i poměrně neobvyklé, jako je portugalština, španělština, italština. Některé z nich mohou být nabízeny v rámci kurzu Institutu dalšího vzdělávání, některé jsou nabízeny přímo. V některých jazykových předmětech, které jsou nabízeny managementu cestovního ruchu jako povinné nebo povinně volitelné, tak tam může být problém trošku s kapacitou, že třeba ne každý by se na takový předmět mohl dostat, ale po dohodě s vyučujícím to rozhodně nemusí být až takový problém. Takže jestli takhle stačí, když tak nějaké další dotazy zodpovíme rádi. Tak, už to tady 5 minut je, ale musíte mít taky svůj čas na vaše dotazy. Takže v rychlosti proběhněte si všechny informace, které jste dostali. Je jich opravdu mnoho. Já musím říct, že ta přednáška bude zaznamenána, jak vidíte, videozáznam bude nahrazen, ta původní, kterou teď máme na stránkách, ta loňská, bude nahrazena tou stávající, takže k čemukoliv se budete chtít vrátit, tak na stránkách kurzu najdete. A teď na závěr už je připravený Lukáš, který má mikrofon pro vás a ten, kdo zvedne ruku, mikrofon dostane a může se ptát, takže můžeme začít. Ahoj. Můžou si studenti zařídit kolej přímo tady a teďkon, když to ještě nestihli? Buď slečna inženýrka Izáková, anebo paní magistra Pešáková se ujme slova. Já si myslím, že nemusíte postupovat podle toho letáčku, který jste obdrželi, protože koleje vlastně jsou samostatnou organizací, takže musíte tady vám teď nikdo. My vám to určitě teda nezařídíme. Tak, další dotaz, poprosíme. Zvedněte ruku. Ano, slečna v modrém. V rychlosti pošlete mikrofon, prosím.
Dobrý den, já se chci zeptat na vyrovnávací kurzy, jestli k tomu dostaneme ještě nějaké informace, nebo co se týče té matematiky, angličtiny v tom září, jak to mělo být, tak jestli k tomu dostaneme ještě nějaké informace. Opět slečna. Ty informace by vám měly přijít v dopise spolu se složenkou a s pozvánkou a s přesnými termíny. Dobře, další dotaz. Pokud možno rychle, abychom vydrželi to horko. Já jsem se chtěla zeptat ohledně těch dalších jazyků, jestli potom vlastně, když si zapíšu třeba řekněme španělštinu a nikdy jsem ji neměla, jestli se to tam bude nějak jako zohledňovat, jestli to bude nějak rozdělený podle toho, jestli pro začátečníky a pak ty, co ji třeba už měli. No, my vám to úplně obecně teďka neřekneme. Záleží, jaká skupina se potká v tom kurzu. Když je to jazyk z nabídky těch jakoby mimo standardní studijní plány, tak tam se to bude řídit tímhle způsobem. Pokud jsou to jazyky, které se nabízí v některém studijním programu nebo oboru jako standardní součást toho oboru, tak tam se předpokládá, že už nějaké základy ten student má. To by se tedy týkalo angličtiny, němčiny, ruštiny, těch obecných nebo odborných jazyků. U těch, jako je španělština, portugalština, po případě i ta ruština, která se nabízí, tak tam skutečně bude záležet na tom, jak se sejdete. Jo, ale zpravidla u těchto jazyků je to spíš určeno pro ty, kteří chtějí s tím jazykem začít. Dobře, další, kdo zvedne ruku? Máme už teď 2 kolegy, kteří podávají mikrofon, abychom to urychlili. Tady máte příležitost vyzkoušet si bezdrátový mikrofon. Kolik z vás už mělo tuhle příležitost? No jo, vy jste měl příležitost, nebo? Dobrý den. Já vím, že jste říkali, že ty koleje to je samostatná věc, ale když jsem se nedostal na koleji, je ještě možný podat nějaký odvolání nebo tak? Já jsem tam dlouhá léta bydlel a koleje jsou v tomhle směru, naše koleje hodně flexibilní, takže není nic lehčího, než zvednout telefon a zavolat paní ředitelce a říct prostě, že jste se nedostali a zeptat se. Ono se to tam tak situace každý den mění, probíhají vždycky rekonstrukce, takže se třeba neví, jestli se to stihne, tak se radši vypíše menší kapacita a pak ta kapacita je. Často první 2 měsíce jsou obvykle plný, že tam jsou ještě třeba přístýlky, ale už od listopadu, od prosince tam to místo bývá. Takže tak, jestli to dostatečně zodpovědělo dotaz. Zároveň před sebou vidíte sekci, kterou máme v kurzu, která se týká kolejí a která se týká ubytování, takže tam najdete i ostatní odkazy. Takže můžeme k dalšímu dotazu. Prosím. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, jaké jsou možnosti stipendií na naší fakultě. A tak to vy víte velmi dobře, ne? Vím, ale mě to zajímá od vás. Tak. Já možná nejsem úplně tím nejpovolanějším. Tak máte možnost získat prospěchové stipendium nejdříve teda po prvním ročníku studia, tam záleží na tom váženém studijním průměru. Musíte mít průměr do 1,5, je to pak odděleno podle takzvané základní částky. Pokud máte průměr do 1,1, tak máte 3 základní částky, pokud máte do 1,25, tak 2 a do 1,5, 1. A jak je ta základní částka vysoká, záleží na tom, kolik vás bude, těch studentů, kolika bude to stipendium přiznáno. Ta základní částka zatím vždycky bývala kolem těch 6,5 tisíce a je to teda jednou za rok. Dále máte možnost získat ubytovací stipendium nebo sociální stipendium, o tom budete informováni u zápisu, žádost se podává přes IZIT a informace dostanete tam. Pak je možnost získat ještě mimořádné stipendium, třeba za nějaký projekt, který uděláte, nebo za nějakou pomoc. Všechno tohle řeší stipendijní řád, který najdete na webu, jestli takhle stačí.
Ano, a nejenom na webových stránkách fakulty, ale jak vidíte, i v kurzu máme sekci, která se stipendii zabývá, takže opravdu se snažíme vše podstatné, abyste tam našli. Takže další dotaz, ještě Tomáš? Já bych to ještě doplnil. Samozřejmě, jak se tady mluvilo o těch úžasných možnostech výjezdu do zahraničí, tak to není jenom tak, že můžete vyjet, ale vy na to dostáváte právě také jedno z těch stipendií. Takže část toho pobytu máte hrazenou právě z toho stipendia. V některých zemích to dokonce pokryje i vaše další životní náklady, nebo kompletně vaše životní náklady. Takže do té ciziny vás nepošleme jako úplně chudé studenty, ale trošku vás vybavíme. Tak, pokračujeme dál. Tak, zdá se, že diskuzní fórum je ukončeno. Ještě tam jedna otázka, no? Den, já jsem se chtěla jenom zeptat, kdy bychom měli mít ten rozvrh, kdy bychom si ho měli udělat a odevzdat. Samozřejmě rozvrh byste měla mít hotový do chvíle, než půjdete do školy. Přesný termíny se dozvíte u zápisu. IZIT bude otevřený zhruba týden před začátkem semestru na to, abyste si vybrali jednotlivá cvičení a pak ještě 2 týdny po začátku semestru na takové úpravy a sesedání rozvrhu. Ale samozřejmě, než vyrazíte na výuku, tak už byste měla mít jasno, kam vlastně chcete jít. Já ještě doplním, nic neodevzdáváte. Ten rozvrh, to je vaše věc. Jak si ho sestavíte, tak ho mít budete. To nejdůležitější je poprat se o ta lukrativní cvičení, abyste třeba nechodila večer, v pondělí ráno, v pondělí večer, v pátek večer. Čili tam nastane takový jeden týden, kdy se bude bojovat právě o ta nejlepší cvičení. Vy se musíte prostřednictvím toho informačního systému zapsat na cvičení, která jste si podle těch všech rozvrhů, co jsou na webu, vybrala. To v těch flashových animacích krásně uvidíte. Čili vy si jakoby vyberete, jak byste to chtěla a pak budete v tom jednom týdnu ve vybraném dni a čase bojovat o to, abyste to měla přesně tak. Když to nevybojujete, musíte někde slevit a vybrat nějaký cvičení, který je volný. Jo, ale je to na vás, abyste si to takhle sestavila. My od vás nic nechceme, jen abyste chodila do školy, plnila kredity a odstátnicovala. To je pro nás to úplně nejlepší, co může být. Takže teda samozřejmě všichni, nejen vy. Takže vám všem popřejeme, abyste vybojovali ta místa, která nejsou v pondělí v 7 hodin ráno a nebo v pátek v 6 hodin večer, ale nejraději úterý, středa, čtvrtek, protože ta jsou nejoblíbenější. Já si myslím, že jsme všichni tady vydrželi to velké horko, že si musíme poblahopřát. Já vám chci poděkovat za pozornost. Chci poděkovat všem, kteří dneska mluvili, ať už to byli představitelé fakulty, ať už to byli studenti. A závěrem na vysoké škole se říká, že strávíte jedno z nejhezčích období svého života, takže vám popřeju, aby se tak stalo. Získáte spoustu vědomostí, spoustu zážitků a možná také, když se teď pánové kolem sebe rozhlédnou a dámy kolem sebe rozhlédnou, svého životního partnera. Mějte se hezky. Nashledanou.